Že jsme potkali Fraternitas, je pro nás prakticky ta lepší volba. Fraternitas mají bootcamp, vyzerá tak, že některé týmy to potřebují, některé ne, a my ukážeme, že my patříme mezi ty, které to nepotřebují. Jsme docela dost připraveni na to je zničit. Atmosféra na ROG vlastně je asi to nejlepší, co v Česku může být. Všude bylo, no tady představíme nějaký hráče, odehrajte si to, předáme ceny, ale tady to je prostě hype, jdeme hnedka od začátku, pojďme. Fanušikovia jsou úplně super, strašně to vyhypuju, prostě to je to, co ten hráč potřebuje. Báječný ta stage, prostě to tady není v České republice. Určitě bude skvělá atmosféra. Tolik overlayů, co jsem dneska udělal, v životě už nikdy neudělám. Tomikusova oblíbená smrtící jednotka jsou tady tyhle zelené kuličky, jak říkáš ty, JD. A podívejte se, nemají ale zrychlení, ale na ten bunker to bude stačit. Ale má tam na střeští včas ty Heliony a tím pádem wow. Se rychlá výhra pro Blučíze. Kouky, pane bože, 4 pointy z Volku. Než nám tady zbožíš. Umělce vynesou dneska, nebo vy mě vynesete. Ale pozor, z strany. Pane bože, jeden hit point. Ježiši. Ten stack má víc než parádní. Nestratil, dal ideálně raketu za stovku. A je tady frak. 1-0. A je tady respawn frak, pojď. A 2-0. 5, 4, 3, 2, 1. Tak jaký to budou hry dneska, kluci? Delphi, může potrápit. Ale pojedu domů jako spráskaný psi. Bude to napínavý. Bude to vyrovnaný. Ale nakonec. Zvítězí Jesu. Deep enemy lane! Out the equalizer, byl absolutně brutální! Emperor's Divide by mohl ještě pomoct, ale málo se dává na útěk, zatímco Pitbouček používá katalysm! Dynamox Sticks! Limpánek je tam sám! Mirak se do něj pouští! A tady vyhráváš 1 kg kuchyňské soli. Zero zůstává posledním proti 5 hráčům a teď bude muset přijít zázrak, aby Esuba nezískala ten matchpoint. Zázrak začíná prvním killem. Zero dal první kill, proskočil si šachtama, rychle si flashuje, spatřil jednoho z hráčů, kterého flashnul, získává i druhý kill a teď přijde jeho pasáž. Okamžitě jeden z hráčů zemnu dolů, tady ještě může přijít a tady může zachránit celý site úplně sám, protože zůstává poslední hráč, kterým je Freddy. Dokáže to Zero? Je to tam! Ace! A úplně sám vyhrává tohle kolo! A Neofighti teď čekají a pravděpodobně na nějakou chybu Esuby. Nějaké to špatné vytažení, tenhle flash ani smoke, ničemu nebudou! Tady je Bakin, jenom zabijí dva hráče! Bakin může teď vystřílet Esuby! Zápas! Je to tam! Bakin dává si Freddy a jeho spoluhráči ještě přidávají další! Dámy a pánové, šampioni letošních Asus Finals 8! Counter-Strike Global Offensive jsou proti všem předpokladům tým Esuba. Asus Finals se blíží ke svému konci.
To nejde. Fajo?